Ahoj Wendy, čím to, že ti najednou z ničeho nic stoupne sexuální energie, cítíš najednou pořád zrušení tam dole, i když k tomu nemáš žádné podněty zvenčí? No prostě, když jsi najednou pořád nadržená a plná sexuální energie. Tak přátelé, moc ráda na to odpovím, samozřejmě jenom ze svého úhlu pohledu a pouze ze svých vlastních zkušeností. Takže to, že začínáte pociťovat bez vnějších podnětů sexuální energii, po případě vzrušení, může to být i na fyzické úrovni, že jako vlhnete, muži dostávají erekci, máte častěji noční poluce, takové, jaké jste třeba měli v pubertě, tak je to znakem zvedající se kundalíny energie. Tato energie má spoustu názvů, či, šakty, prána, říká se jí různými způsoby a sídlí zhruba v oblasti naší kostrče. A je tam takhle smotaná, po většinu našeho života je smotaná, stočená. Když však člověk udělá ve svém životě nějaké změny, většinou jsou to změny týkající se sebelásky, to znamená, udělám sama pro sebe nějakou velikou změnu, která je v můj vlastní prospěch a znamením, že jsem dobře na té cestě, je probouzející se kundalíny energie. Takže třeba někdo se může rozvést, někdo se přestěhuje z místa, kde mu nebylo dobře, někdo se uzdraví zázračně z nějaké nemoci, podaří se mu prostě nějaký majstrštyk v jeho životě, tak ta jeho energie se probudí. A když se ta energie začne probouzet, tak opravdu jste probuzení. Jo? Najednou začínáte koukat kolem sebe, kde jsme to žili, co se to děje. A začnete ve svém životě dělat změny, protože na to máte sílu. Protože ta energie je velmi silná a velmi inteligentní. A moc dobře ví, kdy vy jste připraveni už na to, na ty změny prostě. A jedním z těch symptomů samozřejmě je to, že cítíte stále nadrženost. Já sama si to pamatuju a bylo to šílené, jak říká Ava z příznaku transformace, kámen dupe cihlu, prostě jo, to, to fakt je strašné. A když vaše tělo na to není úplně připravené, tak se to může projevovat opravdu nepříjemně. A já si pamatuju, když se mi poprvé zvedla kundalíny energie a bylo to ve chvíli, kdy jsem se postavila sama za sebe. Já jsem pořádala jednu přednášku, ne svou, ale já jsem pozvala nějakého pana na přednášku, protože se mi zdálo, že je erudovaný v tom, co jsem zrovna potřebovala sdělit mezi těmi lidmi. A ten pán přišel, přednáška byla vyprodaná, a ten pán přišel a byl naprosto katastrofální. A byl tak katastrofální, že začali odcházet lidé. A já byla úplně opocená z toho, jsem nevěděla, co mám dělat. A tak jsem se skutečně postavila a řekla jsem, že děkuju za jeho vyjádření, ale že opravdu tuto přednášku už ukončíme, nebudeme pokračovat. V ten moment to bylo takové první postavení se v mém případě muži, mužské autoritě, a ta kundalini se mi zvedla tak, že jsem se celou noc třásla na posteli, vybrovaly mi všechny klouby, motala se mi hlava, měla jsem velké bušení srdce a fakt jsem měla pocit, že mi ten pán uřknul, jo, než mi potom po letech došlo, že tohle bylo znakem kundaliny. Od té doby se mi probouzí neustále a neustále cítím po každé v jiné části. Je potřeba, když vás to zajímá, abyste věděli něco o čakarním systému, protože tudy ta energie stoupá směrem vzhůru a pokaždé, když narazí na nějaký blok a potřebuje tam něco očistit, ona moc dobře ví co a moc dobře ví kdy, tak ve chvíli, kdy to potřebuje pročistit, tak se to projevuje většinou ve zvýšené podobě. Takže může to být negativní, třeba změny nálad, opravdu nemoci, horečky, jako by do vás skutečně někdo pustil silný proud a tělo se vám vyskratovalo. Může to být, často se zvedá kundalíny energie, když přijde žena už se zvednutou energií a přijde třeba do kontaktu, sexuálního kontaktu s mužem, tak přirozeně mu zvedá. Jo, dokážete, když vy budete mít zvednutou sexuální energii, říká se jí taky sexuální energie, tak když budete mít zvednutou sexuální energii a přijdete do nějaké společnosti, kde lidi už mají jako náběh na to, že by už se jim mohlo zvedat, tak to pocítí taky. Jste potom takový přirozený zvedač, jo? Je to vlastně zázračná energie, protože ty věci, co se kolem toho dějí, jsou skutečně zázračné. Když se vám to děje už prostě mnoho let, tak už to nevnímáte, považujete to za naprosto přirozené, ale zpočátku jsou to samé jako, co se to děje v mém životě, co se to děje v mém těle, co se to děje se mnou. Je to fakt jako velké wow.
já po těch letech, co se mi to zvedalo, tak prostě už to vnímám jako normální. Jo, vždycky si říkám, a něco se děje, přijde nějaká změna, u mě to je takové vystřelování do kloubu, ale může to být vibrování v páteři, může to být ťukání v určitých jako místech kolem páteře, jo, třeba v oblasti 10 cm od páteře takové ťukání, můžou to být fakt takové návaly horka, motání hlavy, je toho spoustu, ale to vás tím nebudu zatěžovat, to si načtěte. Takže to, že se vám to děje, je vlastně znakem toho, že duchovně rostete, protože probuzená kundalini už jako sahající do vyšších pater, tak přináší mystické zážitky, přináší skutečně plné vědomí a je to to, co asi všichni chceme tady jako zažívat, to žít v klidu, v harmonii a s plným vědomím sebe sama v přítomnosti, to je prostě krásné. Když se vám to děje a je to nepříjemné, tak to znamená ale, že v tu chvíli, v ten daný den, v tu danou časovou osu, kdy se vám to děje, tak nejste zcela ukotveni. Takže tam doporučuji na to ukotvení, uzemnění, abyste dělali různé uzemňovací techniky, buď za pomocí cvičení, nebo za pomocí jídla. Jo, určitě nemeditovat na nějaké vyšší světy. Určitě bych nenavštěvovala nějaké ošovy meditace, transovní kruhy. Určitě bych nešla na ayahuasky, bufa a tady toto, protože to skutečně jakákoliv podpora tady toho může být destruktivní na nějakou dobu. Ona ta energie moc dobře ví, kdy a jak zasáhnout, kdy a jak se probudit, protože ona ví, jak to tělo vaše je připravené na vlastně toho, aby uneslo tady tuto sílu. A když to tělo připravené není a my mu pomůžeme něčím, ať už je to třeba i kundalini yoga, jo? Může se to stát třeba, znám lidi, kterým se to probudilo třeba při análním sexu, jo? V nějakém hlubší, protože to je vlastně ta oblast, tak se jim to probudilo velmi. Ano, to jsou situace, kdy to samozřejmě neovlivníte a můžete si říct, ano, tak to mělo být. Ale myslím tím podpora zvenčí, jako že skutečně si vezmu nějakou látku, nebo super, teď jsem zjistila, že se mi zvedá kundalini energie, tak rychle si půjdu tady udělat nějaké cviky, nebo si pustíme meditaci na zvednutí kundalini energie. Úplně bych to nedělala. Jo, nedělala bych to, protože vy ten svůj systém můžete dočasně vyskratovat, to tělo my si můžete dočasně vyskratovat a pak může trvat roky, než se to dá dohromady. Takže užijte si svoji sexuální energii, komu se to děje. Užijte si to, že se vám chce. Můžete třeba častěji onanovat, nebo prostě častěji řekněte partneru, že to teď potřebujete. A netrapte se tím, protože to půjde výš a výš a výš a výš a bude tady krásný svět. Tak jo, ahoj.